Čau! Rozhodla jsem se vám natočit tohleto video, protože než bych to napsala, tak by to bylo prostě dlouhý. Protože jsem strašlivý, vyvrhel, rebel, zablokovali mi Facebook. No a protože spoustu kontaktů prostě neuváženě mám jenom na Facebooku, teda na Messengeru, a protože když vám zablokuju Facebook, tak nemáte ani Messenger, ani Instagram, ani se nedostanete do svojí vlastní skupiny, kterou jste založili, a ani prostě na svoje vlastní stránky, třeba vlastně pracovní, který máte. Takže nula, nic. Neexistuju. Teda aspoň tady existuju, ale prostě na Facebooku neexistuju. Což je docela legrační, protože se to pravděpodobnosti stalo v návaznosti na kampaň k mému projektíčku, který jsem poskládala na platformě HitHit, a kde žádám vokačky tím, že prostě nabízím nějaký svoje produkty a tak. A tím, že vlastně ta kampaň na tom HitHitu je založená vlastně na to se zviditelňovat na Facebooku, tak mám teďka pocit, že jsem to celý dělala úplně zbytečně, protože vlastně samozřejmě z té kampaně na tom HitHitu mám prokliky na ty moje stránečky, aby lidi viděli, co dělám, jak pracuju, co vyrábím, co jim nabízím. No a vzhledem k tomu prostě, že nic z toho teďka neexistuje, tak vlastně nemám nic nabídnout. Jasně, že to mám prostě někde zálohovaný prostě ve svých počítačích a na svých prostě paměťových různých médiích a tak, ale prostě nemám, nikde mi to nevisí jinde než na tom Facebooku. No, takže prostě točím tohleto video, protože si vůbec nevím rady. Takže prosím vás, jestli máte pro mě někdo nějakou radu, napište mi. Nejlíp na e-mail nebo přes WhatsApp, protože Messenger nemám. No a kdybyste mi chtěli pomoct i třeba s tím šířit ten můj projektíček, tak by to bylo taky skvělý. Takže děkuju a kdybyste si stejně jako já bláho vymysleli, že něco ve virtuálním světě je vaše, jako třeba facebookový profil, nebo fotky, které tam vkládáte, nebo texty, které tam píšete, tak ne. Takhle, lusknutím prstu, to všechno zmizí. Tak to je takový ponaučení. Tak čau.